mají letectvo, ty vole zmrdí. Nahráváme! A jo, nahráváme. Já jsem taky vybil. Lo, já jsem začal ani jednou netrefil. Počí kůhovka, to je nechce na kůhovky. No, na kůhovku seru, on se zabijeká. Otázka mám. Tak jak je? Ne, já jsem to někdo ušel. Ne, minul. Wow, bez prdel. No, nelíbí se mi, jak tady začali jako nějak škodát, lece. Bacha, PS další. Kurva, nás taky křivák. Já nejde, světlně, mě tam vadí to oko, ale to bez oka nevidí. Ale teď jsem si jednou sundal. Tyhle, to je na tom, jak běží. A je, proč to změním pozici, ať jdu na jedný pozice. Jo, jo. Bacha, mám dojem, že nebyl možná určit. Ne, ne, dobrý, čpala, asi už ne. Máka tady jedno máme. Já se to přesouvej. Přesouvej. Já bych za tebou. Pes. Další pes už. Ne, to je tu. Jo, já jsem trefil. Vej, to je dobré. Čmelák. Čmelák je vyčak. Ale čmelák si nás nevšiml, vladil do prdele. Čmelák kde byl? Pes? Láska, jestli je to, je to ale tak... Ale já tamhle běžím rozsekat sekerou to. Dobře, prostě jo, dobře. Já jsem rozsekal taky ty, bordely. Tyhle, oni tam asi můžou... Líz, bacha, tyhle, tady mě rukuje. Vidíš to, co? Já, jasně. Já, možná teďka běží poslední. Už nevidím další, by se spawnovali. Když ho tady nevidím nikoho, asi. Tam je něco. Co za váma, na hrbi. To nevím, jestli... Trošku větší kotel. Tak ona tahle to nemusela být ta feral horda. Víte co, to zatím je obyčejná spawnlá horda. Počkej, zkusím podívat do konzole, co měl napsaný. Nevím, co tam to bylo. Ha? A dáme ten. Já se sunu čmolánka zatím. Voda, nevím. Pošíte, to vypadá penis, tyhle tohoto. Já nejsem jenom, že mrtvé. No, co je, jestli mrtvé. Jestli nejde tolikrát střel, destroy skill of the game. Co to kurva je, vole? Bacha, čmelá. A já běžím radši za váma. To jsem sundal, jo, sundal jsem čmáka. Neříkej, že zase je nějaký bloky. A mám použít pro pevnici, jo? Jo, asi jo. Ne, nepoužívám. Teď jsem prožil na pevnici, to bylo nakrává. A pak tam až... Pičo, mi se plakuje, teď jako si jo, těch tu je, ty vole. Ty
radši vyšetřit trošku na vrhu a do brokolice pistole. No my nemáme myslím ty na brokolici, je nemůžem vyrábět. Když ho rovneš miláku. Ty to prostě zničíš na jednu ránu s kterou? Bacha to si, bacha! A jenom, je už tam, ahoj. Prostě já to tam jdu přítáte. Kriklí mě zase. A to tady, aha, by to. Dobrý den. Já jdu tady ke koncetí. Kurva. Tady bych chtěl vysoká mnoha. Udej, jdi. Já si musím, opravit krumpáč, takže... Nikde na match měl, jak seš. Já taky no, ale... Kdyby nás dostali vidět, co by si přišli z druhé strany, vole, by nás dostali jako hrozně vole. Ty, já jsem máme spod nulku. A ty přitom mluví, že... Ty vole, mluví jak svi, ty vole. Jdu na druhou stranu radši, protože tenhle ještě jsou ještě bloky. Já vím, já ještě rozhodně. Ten šmák je tady někde, já ho prostě slyším, ale nevidím. Já jsem ho naposledy neviděl, jak je no to když vidím už úplný hovno. Já se rád, že vidím, to je desrátor. Já když si zhasnu, tak vidím trošku líp. Asi jako v autě, když si rozsvítíš dálku. Já vidím úplně stejně. Mlze, že vidíš hovno. Já lezu na střechu tady. Já mám pocit, že je tady někde u mě, zvrat. Je, já jsem na vás nestalo tam viděl. Ne ve vzduchu, jakože vysoko, ale... Kurva. Nemá tím vole dot. Ty zkusí jako na gástech na cep. Jsi doprava, jsi vej. Jde tamhle. Jak jsem ho natrefil. Jo takhle, he. No tak to nevím jestli. Tak jako haluz. Tady to nefunguje jako, protože na CF-ku tak nějak slyšíš i jak je soko, ale... Já ne, tak slyšíš mi také vysoko. Hradby, jo. Já vím, že je tamhle, ale... Jo, tady je prostě, tady nemůžu projít. Nebo v tesáky, jedno z toho. Já jsem na hradbě. Nevím, ale jakoby předtím, jo. No jsem. Když to na... Já se fakt se napije. Co to bylo? Tady díra, my se tady někdo nedal jeden ten. Ty fakt tady nedal jeden frame, ale... Tyvole, já to krdu a najednou slitu, what the fuck? Jak by to mohlo být, ty. Jo, tady chybí další. A nebo to rozmátili oni, vole, nějak. Nebo oni jak se dostávali nahoru. Ty vole. What the fuck? Tady došel nějaký jiný světelný zvuk. Já taky. A on najednou přestává. No, on možná vyrostl stromy. A? Já to slyším. Ty zmrdě. Zabíjce? Už ani. To byl poslední, to se plazil. Nesíhal to z hlavního hrdu. A to je zase nějaký vety. Jsi furt toho šmáka, ale už je jebe, vole, ty. On je schovaný v mlze, to je jediný místo, kde je pořádně mlha, ty vole. Já to tam už ho vidím, mrda. On bude podle mě v nízko, jako je proti stromu, proto já ho nevidím. Dobře ní. Já ho furt slyším. To tam ještě druhý. A druhý. Mě nepíše vždycky... Mě nepíše damage. Ale nic. Ne, já jsem trefil asi čtyřikrát, on tam furt je. Tak on je glitchnutej. Kvůli ho nech on spadne na zem.
No, to se mi stalo taky, on to natočil. A ta, že dáme to ti další, víš. Dva jsou bujitý. Tohle, jak teď vyjdem ven. Já už ani nevidím. Hele, už spadnul, tam má jeden. Tam je jeden spadnul. Ale hoši, jak vám na to vyjít ven? Pomocí těch frame? Já si udělám frame, no. Tak já vypnou nahrávání. To taky nahrávání, jasně.